Dobrý den, vítejte na Poděbradské kolonádě, kde se o víkendu uskutečnil závod mistrovství České republiky v chůzi na 20 kilometrů. Jeho součástí je také několik let mezistátní utkání. Závodníkům nepřálo počasí. Teplota se pohybovala okolo 10 stupňů Celsia. Foukal studený vítr a kapky deště se mísily. Sivní, takže by to neměl být problém. Tady už vidíme pole Chotkyň, které se vydalo na 20-kilometrovou trať. Závodilo se jako každý rok na Poděbradské kolonádě na okruhu, který měří téměř 1 kilometr. Takže Chotkyně si jich dali 20. Jak už bylo řečeno, na startu byla obhájkyně celkového vítězství a republikového prvenství Zuzana Schindlerová, třetí zprava. S 82 závodila její největší soupeřka v boji o český titul, Lucie Pelantová. Silné byly i zahraniční závodnice, například Brigita Verbalitová z Litvy, jde s 90 na hrudi, a ze 87 Sibylla Di Vincenzová z Itálie. V mužském závodě byl hlavním kandidátem na výhru její krajan Giorgio Rubino. Mezi českými závodníky bojoval o jubilejní. Českou republiku v mezistátním utkání reprezentovalo mladé trio Roman Hříha, Karel Kettner a Jakub Zajíc. Favority byly Italové, neboť měli v týmu čtvrtého muže z loňského mistrovství světa v Berlíně Giorgia Rubina. Ten šel s 39. Znepříjemnit mu cestu za výhrou měl Jakub Jelonek z Polska. Má číslo 40, rusovlasý Švéd s číslem 20 Ibanez či Slovák Anton Kučmín. K obhajobě titulu nepřicestoval jeho krajan Matěj Tóth, který dal přednost startu v Portugalsku, kde souběžně probíhal závod vyšší kategorie. Do dění od úvodu výrazně promlouval i Francouz Antonín Boyes s číslem 5, který se držel velmi dobře na čele. Pak ale výrazně zpomalili a další ušli kolem 4 minut a 40 vteřin. Zhruba ve čtvrtině závodu udávala tempo ženského závodu Agnieszka Digáčová, která na trati nastupovala s třetím nejlepším letošním výkonem ze všech startujících, hodina 32 minut a 39 vteřin. V kontaktu se s ní ale drželi další, především letos nejlepší ze startujících i Evropy v Barceloně, trápili zdravotní problémy a bylo jen otázkou času, kdy odstoupí ze závodu. Pro účast na vrcholném podniku sezóny ve Španělsku 14. března v Lugánu. 20 absolvovala v čase hodina 33 minut a 17 vteřin a o více než minutu pokořila požadované kritérium. Barceloně by neměl chybět ani lídr závodu Giorgio Rubino. Ital jako jediný ze startujících letos překonal hranici hodiny a 20 minut, a to výrazně o 23 vteřin. V Poděbradech šel strojovým tempem, každý kilometr absolvoval v čase těsně nad 4 minuty. Nikdo mu nedokázal konkurovat. To v ženském závodu měla Lucie Pelantová čelní závodnice Digáčovou tak případnou krizi a dál pokračovat. Jen jeden chodec byl nedostižný, Giorgio Rubino. Ten tak jasně ukazoval, že jako čtvrtý muž z berlínského šampionátu měl nad ostatními navrch. Navíc si hlídal strojové tempo a šel uvolněně a navíc čistě. To jeho pronásledovatelé do toho dávali mnohem víc síly a z jejich projevu bylo jasné, že jdou na hranici svých možností. Vystřídali Chotkyně. Před polku Digáčovou se posunula Di Vincenzová a udávala tempo. K žádnému výraznému zrychlení ale nedošlo. V kontaktu se stále držela i Litevka Verbalitová. Tu máme právě zde s 90. Týmu pro mezistátní utkání nemělo smysl. S antibiotiky se prostě kvalitně závodit nedá. A to velmi dobře poznala na vlastní kůži brzy 23-letá Chotkyně. Litevka Brigita Verbalitová prodělala za polovinou závodu menší krizi. Tu ale překonala a v závěrečné čtvrtině už byla znovu ve hře o vítězství. Problémy však měla Agnieszka Digáčová, která si musela kvůli napomínání rozhodčích dávat pozor na styl. Něco přes 20 vteřin ztrácela na čtvrtém místě Lucie Pelantová. Její výraz v obličeji ale naznačoval. Rubino měl sice v lednu zdravotní problémy, dal se ale do pořádku a tréninkové manko v pohodě dohnal. 5 kilometrů před cílem bylo jasné, že čas hodina a 20 minut není v Poděbradech v ohrožení. Přesto i tak se dal očekávat kvalitní výkon.
souběžná druhá příčka. Za Italem patřila Antonínu Boajezovi 5 minut a 35 vteřin. Francouz však měl v poslední čtvrtině závodu našlápnuto k mnohem lepšímu výkonu. Zezadu se k němu ale přibližoval Jakub Jelonek a také Anton Kučmín spolu se Švédem Anatolem Ibanézem, takže průběžně druhý muž nesměl zvolnit. 87. Tito dva borci šli s nejlepšími ženami, které se to rozdali o vítězství. Už ale jen dvojce Dybičenzová s Virbaliteovou, neboť Polka Digáčová byla krátce před průchodem 19. kilometrem pro špatný styl diskvalifikována. Tady tedy vidíme naposledy. Na posledním kilometru zrychlila Sibyla Dybičenzová a dokázala se třást litevskou soupeřku. Cílem prošla v čase hodina 32 minut a 10 vteřin a o více než 2 minuty si vylepšila osobní rekord z ledna letošního roku. Spolu se čtvrtou krajankou Giorgiovou pak stála i za triumfem Itálie v kategorii družstev. 7 vteřin ztratila na vítězku Brigita Virbaliteová a měla velký podíl na druhém místě litevského týmu v mezistátním utkání. Nemůžu věřit tomu rychlému času, to je neuvěřitelné. Takové zrychlení jsem nečekala. Posledních 5 kilometrů bylo těžkých, ale jsem naprosto šťastná. Vlastně nemůžu říct nic jiného. Jako třetí dorazila do cíle Lucie Pelantová, která si výkonem hodina 32 minut a 57 vteřin vylepšila o téměř 2 minuty osobní rekord a splnila limit pro start na mistrovství Evropy. Kolem sebe neměl jediného soupeře, který měl v nohách tolik kilometrů jako on. Čtvrtý muž z berlínského mistrovství světa dokončil závod v čase hodina 22 minut a 22 vteřin a jasně ukázal, že po zdravotních problémech jde jeho forma znovu nahoru. Druhé místo uhájil před finišujícím Polákem Jakubem Jelonkem Antonín Boajez. Druhou příčkou výrazně přispěl k triumfu Francouzů v soutěži družstev. Byl to dobrý závod. Musím říct, že jsem ho bral ale jen jako test. Mým cílem je dobrý výsledek na světovém poháru a především pak úspěch na mistrovství Evropy. Po těch 20 kilometrech ani necítím únavu. Jak už jsem říkal, priorita číslo 1 je medaile z letošní vrcholné akce. Věřím, že lednové zranění je zapomenuto. Už teď to vypadá, že forma jde výrazně nahoru. Looking for Barcelona to take this medal. 16. prošel cílem nejlepší Čech Karel Kettner. Talentovaný mladík získal titul mistra republiky výkonem hodina 30 minut a 52 vteřin. Do Poděbrad zavítala i dvojnásobná olympijská vítězka z Vancouveru, rychlobruslařka Martina Sáblíková, která po skončení závodu předávala nejlepším mužům krásné ceny. Tak si tedy zrekapitulujme, že na třetím místě stanul polský chodec Jakub Jelonek. O příčku výš vystoupal Antonín Boajez, který přispěl k triumfu Francie v hodnocení týmů. Při vyhlašování byl nejspokojenější Giorgio Rubino. Sice byl největším adeptem na vítězství, přesto se nevědělo, v jaké formě italský závodník přijel. A jak bylo vidět, připraven byl rozhodně dobře. S rukou šéf trenéra české reprezentace Tomáše Dvořáka přebírali ocenění nejlepší ženy, tedy Dybičenzová, Virbaliteová a Lucie Pelantová. Seriál sestřihů z republikových šampionátů chodeckým závodem nekončí. Za 14 dní se můžete těšit na 20-minutový záznam z mistrovství.